Tak jsem tady krátce, tak zatím se bavím nejvíc asi s těma novýma klukama. Tak parťáci, tak my starší, Luboš, Piťák, tam mladí kluci, tam je to víceméně všechno v pohodě, takže úplně přímo asi není žádný, ale všichni. Asi Vojta Kubista a Honza Šebek. There's a couple. Everyone's good to me, so I don't have a special one, so everyone's good. Rozumím si s Pavlem Moulisem. Tam bych chtěl tam nejvíc asi Benny, Fanta a Novas. Tak největší parťák a kámoš odešel, to byl Pavel Eliáš a teďka nevím, tak jezdíme v autě s Tomášem Junem a s Míšou Špitem, tak s těma staršíma tím mám blíž, jako nemám problém s nikým a myslím si, že parta je skvělá. Tak já vycházím ze všema dobře, ale asi nejbliž mi je Kopy. No. Tak je tam určitě Benny, Kopy, Fanty a teďka přišel Lomoučák Pospa. Tak největší kámoš, nevím, jako takhle bych to nespecifikoval, nejlepší kámoš, bavím se tam s víc klukama, že je to Doli, Filda Novák, Fanty. Kámoš, asi Marian Kovář, no, teďka psí novou. Asi Luďa Pernice a přijeli jsme spolu z Moravy, tak asi on. Tak teďko asi, že jsem tady týden s cestou, tak Luboš Loučka, který ho znám vlastně od malička, vyrůstali jsme spolu ve spartanských žácích až do dorostu, takže asi Luboš Loučka.